Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Klára Sedmerová a Kamila Žižková. Klára Sedmerová a Kamila Žižková, jedna dáma je lékařka a jedna je porodní asistentka. To jste vy. Ano. A mají spolu podcast, který se jmenuje Pindy z Gindy. Ano. A kdybyste tak stručně měli říct, o čem to je Pindy z Gindy, já to takhle jako z toho nadpisu samozřejmě přečtu, ale kdybyste to měli charakterizovat vy jako, řekl bych, že to je z vašeho pracovního prostředí, pracujete na gynekologii nebo na porodnici. Ano. Takže to jsou vlastně zážitky, které máte odtamtud. No, taky, taky. Nebo poznatky a zážitky. Tak, ano. No, a tak ten podcast děláte jak dlouho? Půl roku to bude. Půl roku? No, tak to není moc dlouho ani, že ne? Není, no. My jsme právě začali s podcastem s tím, že budeme Pindy z Gindy, jakože to bude to pindání. Ano. A nakonec jsme z toho vyšli jako dvě Pindy z Gindy. No. Tak já jsem vás tak zatím nepředstavil, ale svádí to. A nyní Pindy z Gindy. Ne, ale počkejte, ono je to strašně zajímavý, protože druhá pravda je, za prvé je to kus toho světa, který je pořád velmi rozdělený muži, ženy, mm-hmm. Že jo? Jako... No pozor, my se to snažíme dělat právě i pro muže. Jo. Protože ženy jsou docela jako orientovaný v těch tématech, třeba no, i v těch věcí. Sexuálních. A potom ten aha moment přijde právě u chlapů. A čemu říkáte aha moment? Takový to, když si řeknete jako aha... Jo, tak klitoris třeba jako není jenom malá kulička na vulvě. Aha. No. Aha. No. No vidíte, jak jsme se ponořili nádherně. No, se skoro tady bojím být sám, nevíš? A... ne, ale tak druhá věc je, vy s mužema přijdete do styku při porodu? No, jakoby. Ano. Co? Nemyslím pracovně teda. No. No, já nemyslím, že byste byli zase puritánky, ale myslím z hlediska gynekologie. Já měl přítele, který šel na gynekologii, ale samozřejmě tam mu bylo asi 17, byl tam sám a když vešel do ordinace, tak řekl, že má podezření a ten doktor řekl, to jdi na kožní. Ale... to se tam asi občas stejně odehraje nějaká zvláštnost, protože pro muže je to velmi zvláštní prostředí. Porodnice, gynekologie, tohle všechno, ne? Třeba při porodu, já jsem sám, aniž bych o to stál, tak při porodu mě řekl ten doktor, že když viděl, že mám kameru, tak řekl, já mám pro tebe dobrý místo. A zatáhl mě přímo k porodu a celý to je video natočený šikmo, protože já ležím na tom doktorovi. A takhle klimbám. Ivan se dělají císařský řez a já mám mozkovou mrtvici. A přišlo mě to, jako, že to je... Já jsem měl pocit, že to je nějaký krizový moment, že se něco stalo. A přitom to byl vlastně normální porod. My ideální místo tatínkům říkáme, aby stály u hlavy z bezpečnostních důvodů. Aby stály u hlavy z bezpečnostních důvodů. Proč? Aby neviděli to, co... By bylo první, co si pak vybaví potom šesti nedělí, když uplyne a ta žena mu teda dovolí, že může k něčemu dojít. Nemusí to být po šesti nedělí, může to být později, třeba po dvou letech mu to dovolí. A když mu to a jako... říkáte rovnou, to dovolí, proč neřeknete, když už touží? No to oni touží už celý to šesti nedělí, podle mě ty muži, ale muži, mají, ano. Těch šest neděl mají takovou tu hranici.
Jo, to oni jako respektujou. Ale pak je důležité taky, jako, co ta žena dovolí. Kdy mu to dovolí? No ale tak proto má stát u hlavy kvůli tomuhle to? Aby, no tak já si osobně myslím, že to je první věc, kterou si ten muž jako vybaví. Když dobře, a zažili se tam nějaký jaksi podivnosti v rámci toho? Spoustu. No ne, myslím třeba, co se zažili, no to, jako myslím, v rámci toho oboru, ale třeba s mužema. Protože, jo, no například. Tak my si ty tatínky tak jako rozdělujeme do takových kategorií. Mm-hmm. Budete toho muset brzy nechat tohleto. To už je dneska považovaný za svinstvo všechno. Ale s chlapama to jde, jako když je bílej, no tak to úplně. A tam teda jedna z těch kategorií je, to jsou muži, kteří jsou takzvaně nezúčastnění. Mm-hmm. A to jsou prostě takový tatínci, který kam je postavíme nebo posadíme, tak tam je najdeme. I za těch 8 hodin třeba. No ona se celou dobu přemýšlí, jestli je to vůbec jeho možná. To je otázka, na čím přemýšlí, ale oni jsou tak, jako jsou kam rádi. Kam je postavíte? Tak. A co jim řekneme, to udělají. To jsem, ale... já, když jsem a to je třeba, jako, mě to takhle jako vyhovuje. No to věřím. Tadle kategorie je mi jako nejpříjemnější. Ano. No a pak jsou potom tatínci, kteří jsou třeba až moc účastnění. Když řeknete třeba tomu páru jako, tak tatínku, běžte s maminkou do sprchy, nahřívejte jí bříško, tak maminka jde nahá do sprchy, tatínek se svlíkne taky a jde s ní. A maminka vyjde a mu zve ručí. Je, to je dobrý. Maminku zahřívat bříško? To je dobrý. No tak já si tak myslím trošku, že chlap tam je malinko jako vystrašená zvěř v tomhletom prostoru. To je, to je tak dominantně ženský a on si tam neví rady a taky tam je vlastně ten druhej. No a další věc je, ale vy tam máte přece často porod a pak jsou nějaký problémy. Jak taky voláte na to ty muže, když jsou nějaký gynekologický problémy? Jako aby se na to přišli podívat? Ne, podívám. To jsi ještě neviděl tohle, to musíš vidět, pojď se podívat. Ne. Já myslím, že byste mu zavolala. Vaše žena Jarunka, no tak se přijďte podívat. Ne, já myslel, že někdy je problém, který musíte řešit s oběma těma partnerama, ne? Na té gynekologii třeba. Nebo v porodnici taky. Tak v porodnici spíš, ale to souvisí s porodnicí. Ne, to se spíš pak týká třeba sexuologie, kdy se řeší nějaký párový problémy, ale... A to taky děláte, vy taky děláte sexuologii? Jsem v tom takový Benjamínek, no. Jo. A co tam jako teď, jsou nějaký novinky? Dovolte mi, abych vám předala takový souhrn novinek. Takový byl ten, jo. To je moje knížka, kterou jsem loni vydala, Vulva není vagína. Je to pro všechny věkové kategorie. Jo, no. Akorát, že některý u toho můžou zemřít. Nesmíte za tu stranu, tak 130, tam už je sex a tedy, tak to už by mohlo způsobit třeba nějaký srdeční problémy nebo ta. No tak si vezmu prášek na tlak a pak si to pro... Pořádku, tak můžete dočíst až do konce. Tak děkuju, ale tady je i věnování. Ale reklamace nepřijímám. Dobře, no a tak vy, když se věnujete i sexuologii, to je zajímavé. A vy taky? Ne. Ne, to je jenom kolegyně. Jako amatér sexolog pouze jenom. Jako amatér, jo, jo. Nejedete profily. Ne. No a ne, tak to by mě zajímalo, jestli tam je nějaký nový. Protože já jsem koukal třeba z toho, co o vás zjišťoval ten můj rešeršista, tam jsou unikátní ty úrazy třeba těch chlapů. Jak jste se k ním dostali vůbec? Některý tyhle ty... Tak to je tak jako, že se to k nám tak dostane. Po různému, jako dostalo z různých jiných jako oddělení. Z jiných oddělení. My jsme to uvedli na pravou míru, tak jeden z těch mých nejoblíbenějších příběhů je, když pán přišel na chirurgii s tím, že má mrkev v zadku, což není tak jako divný. To není divný? Ale on ne. Počkejte, teď stop. Ne, jo. Kolik lidí za rok má mrkev v zadku? Možná spoustu, ale... Spoustu? No jasně. No ráno do zeleniny, ale... U něj bylo divný
to, že to měl tím zeleným koncem ven. A řekl, že upadl doma na zahradě, kde ta mrkev asi zrovna rostla obráceně. On řekl, že upadl doma na zahradě na záhon a zarazil si mrkev do zadku, ale tím zeleným ven. Takže mu mrkve rostou obráceně. A nikdy nevíte prostě jako. No dneska ty zelenáři už umějí dělit. Náhoda je vůbec prostě, no. Ale tak vidíte, mě by nikdy nenapadla tahle kombinace mrkev zadek vůbec. Neumřete blbe, jako, jo? A tak to, co ještě jste slyšeli takovýhle pozoruhodnýho? Pak byl ještě to nemusí být ani pravda, to je tak zábavný. Pak byl ještě pan, který přišel s tím, že měl šišky z hodin, z kukačkových hodin, ty šišky, tak je měl taky v zadku. Jako obě šišky nebo jednu? Já si myslím, že jednu. A on přišel s tím, že usnul na chalupě na kanapě a ty hodiny spadly. A ta šiška? Naučení, nikdy nespěte pod kukačkama na břiše. Dnes, jo? Nikdy. Nikdy. Na zádech, protože ráno máte šišku. No tak, on svět je krásný, no, pořád. A prostě nikdy nástrahy jsou všude, no. Prostě. Číhají no, tak, všude. Ale svět je krásný, jako když přijde a řekne, já spal pod kukačka, oni spadli a proto. A všichni, no jo, to, co to bylo za kukačky? Německý ty padají hodně. Ne, tak to je krásný. To je nádherný. Jenom z doslechu svým způsobem. No, ale pokud jde o ten podcast, tak vy si to nějak připravíte, nebo si domluvíte téma? Náš podcast je hodně takový jako freestyleový. Freestyleový. Jako hodně freestyleový. Jak se vám tak chce, pak to trošku upravíte, jak nám to rodinné možnosti dovolí, tak se tak jakoby sejdeme, otevřeme si lahev proseka a řekneme si, a o čem dneska budeme pindat. A já řeknu Klárce třeba hodinu předem, najdi si něco o pérech. Co? Najdi si něco o pérech. A pak vznikl... O pérech říkáte? A pak vznikl díl prostě péra. Pardon, já se jenom napiju. No, no, můžeme pokračovat. Tak to! Ono vždycky začne strašit Elvis. No, my právě jsme to chtěli brát od začátku jako vážně, že prostě jako jsme ty zdravotníci, že jo? Co no, prostě to... no tak jste lékařka. No, ale pak vytáhnete mrkve a jako úplně se to celý zvrtlo a... No tak jako když vytáhnete mrkve, tak to se nedivím, protože kdo to dneska má šanci vytáhnout? Jsem nic takového neslyšel. No, ale teďko dneska jsou nějaký moderní trendy v tom porodnictví, že chtějí rodit doma ty ženy, že jo? Vy máte dítě, ne? Obě dvě. Obě dvě. No a rodili jste v porodnici nebo doma? V porodnici. V porodnici. Jedině. No ne, a jsou ty trendy rodit do košíku v řece a takový. Poslat to dítě po vodě potom. Taky možnost. Varianta to je. Je. Po prvním dítěti si tuhle tu variantu zvážíte většinou, no. No. Jako po tom zážitku s tím prvním porodem, jo. Jo. A s tím dítětem. A s tím dítětem. No, ale nějaký nový trendy teda teďko nejsou jako hit, myslím. Hit? Nevím, jestli úplně hit, ale teď se hodně apeluje na to, aby byly přirozený porody, aby se do nich nezasahovalo. Aha. A já si myslím, že to je jako pěkný krok, že to je fakt jako... Správně. Je to v podstatě krok zpátky, ano, ale pro nás jako krok dopředu a myslím si, že jako v tom českém porodnictví to je na dobrý cestě. Jo. Takže ona křičí au au. Porod bolí, holka. Ano. Klára Sedmerová, Kamila Žižková. Dámy a pánové, vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno. Těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle bez zábradlí, anebo u televizních obrazovek. A teď vám ještě zaspívají tady naši milí hosté. Prosím. Šárka Vaňková.
říkám.